vážená paní Bogarová, Bohu díky se v posledních letech už podařila větší integrace vyloučených skupin. Neodsunujeme je už pouze do domovů, budujeme budovy a tak dále, které jsou taky přizpůsobené lidem, kteří jsou zdravotně postižení, ale zde je ještě spousta práce před námi. Proto jsme vědomě vzali taky na naši kandidáty, kteří sami těmto postiženým skupinám patří.